Čus, já jsem do dalšího videjka, dneska tady máme další videjko z Lucky Blocku společně s Citronem. Takže já zdar lidi, já vás zdravím. A dneska tady máme takový speciálnější Lucky Blocky, celkem takový i docela dost nový, protože jsem jakoby viděl, že to teprve teďko nějak někdo dával na tu stránku s těma Lucky Blockama. Máme tady dneska takový Structure Lucky Blocky, který jsou takovýhle zelený, což není nic jakoby originálního, ale originální je to v tom, že v podstatě oni spavnou jenom, nebo ne jenom, určitě něco jiného taky, ale po většinu času spavnují budovy, takže docela počkej, dost. Počkej, no. To nám zničí mapu. No, no já právě proto jsem potom dal ten obsidian, takže já doufám, že jakoby moc to jako nepůjde dolů. To nepomůže. No a hlavně doufám, že tam nebudou žádný TNTčkový budovy, že už to vidím, že někdo to zapálí a najednou to tady všechno vybouchne a budu totálně v řiti a někdo vybouchne mi dokonce i počítač, bude to v řiti. No. Lidi, my se do toho rychle dáme, tady já si vezmu nějaký iron pickaxe, co tady máme do základu a nějaký kuře a máme pogridovaný kuře. Keep inventory bychom měli mít zapnutý, takže snad nám věci jako by nebudou padat dolů, protože to je fakt docela vejška. To si dozvíme. Dozvíme se za chvilku. A můžu se do toho dát, takže lidi, pokud se vám bude video líbit, ještě nezapomeňte hodit like, když by to bylo třeba 1000 lajků, klasicky pro další Lucky Blocky, bylo by to fakt pecka. A určitě se koukněte k Citronovi, točili jsme i tyhle Lucky Blocky i k němu, ano, takže ano. Dole v popisku je máte. Takže jo, jdu se do toho vrhnout a nemá to 3, 2, 1, wow! A dobrý, mě to hodilo beacon teda. Dobrý, mě z toho padají normální věci, ježbra. Mě to nehodilo teďko nic, já se teďko obávám, co z toho teda jo, jako... Jsem dostal speciální chestplate, tyho, ten je mega blanče. Co to je, hala, ne, nedotýkej se toho, prosím, to vybouchneme všichni. A jo, to jo, to znám. Proč se z toho dotknu? Ale já to přejdu. Tak ne. Já musel. Chápu. Ale dobrý, hele, nezničilo to nic? Nevadí. Já, jak nevadí? To je dobrý, ne? No to přijde ještě. Ale dobrý, koukně, já fakt nevím, to zničilo tady kolem dokola, proto jsem tady právě dal ten obsidian, aby to krásně, no aby jsme prostě přežili, no. Promiň. Dobrý, pohodě. Jenom se já musím dostat nahoru, což já tohle ty žebříkový blbosti já fakt jako totálně nesnáším. Ne, v pohodě, akorát mě štve, že se o to musíme dělit. No. To je dobrý, už jsem skoro nahoře. Já si přeskočím na svoje. No ty dobrý. Jsi skoro nahoře, ale já ne, já to moc nedávám. Dobrý, dostal jsem se dál, krása. Já fakt jako, třeba například žebříkový parkoury jsou, to je jediný parkour, který já v životě prostě nedokážu dát, protože ho prostě nesnáším. Pendaly, hele. No to je pravda. Logika. No jo, no. Tak jo. Bum. Dobrý, tohle to dám sem. A tohle ještě zničím, rychle. Yeah. Fakt jako, jinak to nevidím. Lidi, napište ještě tak do komentářů, pokud nemáte taky rádi, že vříkový parkoury, protože toho to je fakt jako vždycky ten největší kentus, co může být. Skvělý, já jsem se teďko dostal. Našel jsem boty, co mají sharpness trojku, smite trojku, já nevím, looting, prostě to má snad všechny enchanty. Aha, no to je celkem jakoby potřebný item takovej, víš co. Ale ne, to jako má i dobrý enchanty, jako i brnění, i zbraň, to se dá použít jako cokoliv. No takhle. Nějaký zbraně, koukám, že už si tady spavnula nějaká budova, já už mám taky nějaký, Troll Armor Tier 3, co se děje, ty máš boss battle? No, ale už je skoro mrtvá. Dobrý, jde to. Ký zabijí? OK, tak jo. Umři, babo. Jejda, mně se tady spavnula nějaká celá velká... Tak jsem ji zahrabal. Enchantírna. Ne. Wow. Strach čelaky bloky a enderperly mám. Ona vylezla ven? Spadni dolů. Ona vylezla ven! Nech mě být, babo. Další krumpáč. Wow, jmenuje se to Structure Very Lucky Pickaxe. To je dobrý. By z toho mohly padat nějaký dobrý věci, jenže když já s tím něco vykopu, tak... Ja. Citrone? Super Lucky Villager, ano. Co se děje? Kde já to jsem? V hlíně. Já tady mám pistny. Co se mi to spavnulo? To nevím teda. Ale je to hustý. A líbí se mi, že to fakt dělá originální věci. Právě ty originální stavby, což je super. Počkej chvilku, já se portnu na tebe, protože tohoto... Au. Já se odsud jako... Yeah. Ahoj. Co se to tady spavnulo? Struktury.
struktury trošku, dobře, ale já stejně dám už asi spam point. Protože ten začátek tam je fakt jako hrozně krušnej. Z toho nic nejde. Wow, to beru. Je, yeah, cápek, Lucky Villager se jmenuje, klasicky, že jo, takže to se asi nic brát nebudu. Tyjo, tohle musíme natočit ke mně, to je hustý. Prej, Amfred. No. Je, jsem zahrabaný. Nemáš nějakou pyramidu, co se mi to zase... Myriade Helmet, a to má všech... Ježiši Kriste, tak to se ti líbit nebude. Já mám úplně helmu, která má úplně totálně všechny nějaký poťáky na sebe, všechno možný. A enchanty, no 3P, a ještě k tomu 200 max HPček mi to dává. No ty kráso, no tak to se ti líbit nebude. To asi ne, no. Ale Lucky Potion mám. Hele, já jsem tady teďka prodal sedla jednomu villagerovi a od druhého si teďka koupím nějaký ultra mega věci. Takovýhle change tady děláš, jo? Jejda. To já dělám, no. Pojdu s něčím. Určitě něco? Dá se už dostat nemůžu, tak nevadí. Tak. Je, tam taky jednoho máš, no tak já si s ním teda obchoduju. No, vyobchoduj si co chceš. Je, nějaký strom se mi tady spavnul. Já už jdu dál rovnou. Jejda. To se mi nelíbí. Lepší krumpáč. Možná tak. Zabiju tímhletím? Nezabiju, já nevím. Hele, já nemám žádný meč ani, jo. Nikdo no, tady... já jsem si teď koupil. Dobrý, jo, už je mrtvý. A kde je Blaze? Nad tebou. Já si pár říkám. Do háje. To se mi nelíbí. A já ti ho tam hodím, jo? Ne, tak ne. Ježíš Maria, co se děje? Jsi tady vyvolal temple. Wow. Je, takových diamantů, cože? Tak to je super. Hej, ale je, jsou... hele, ale pod tím templem zbyl ještě jeden lucky block. No já vůbec nevím, kudy mám jít ven. Nejhorší. A, tudy? A, mini zombie. Ty, to je obří temple zase. Wow. Koukej si to zničit ten jeden, když já se pro něj taky vracím. Jo, on je tady dole pod tím, dobrý. Je, ne, co se děje? Jsem vygeneroval nějakou strukturu. Ježišmarja, já ten tempel je obří. Vendali, portni se na mě, jen se na mě portni, fakt. Dobře. Vidíš to, co já? Ne, opovaž se. Ne, já jdu pryč prostě, já to nechám být a možná zničím tuhle torčku. No já tam nejsem, to umřeš ty. Sakra! Ne, já jsem myslel, že bych ti udělal radost. Ne, je tady láva tady. Dokonce, to je past obří. Ty sidlo, ty jsou fakt dobré. No, hodně dobrý věci tady, jako fakt jsou lidi, jako... Wow, a ta mi přidává tolik věcí, wow. Tak kdybych Mermo moci chtěl vyhrát, tak si Silk Touchem vykupu všechny ty bloky a rozbiju si až na konci. No to je pravda, já mám jako taky ten Silk Touch, takže ale... jako v podstatě mohl bych, jo, ale... To asi dělat nebudem, ale je to cool. Jejda, tady docela trošku tý lávy máme. Giant hoří. No, hořící giant. O, oh, co jsem získal? Yeah. Jo, mám sword! Konečně! Pak, se máš, tak to já ne. Super. Ale já mám zase hodně structural key bloků novejch. Tak, toto já vezmu taky na 100%. Ale mi stačí. Ježiš, ale Maria, kde máme nějaký bloky, kterýma se můžu dostat na druhou stranu? To je jedině s tím pískem, to je jediná možnost. Tam máš tu lávu? No. A jo, to je ode mě. Je, Lucky Villager. Už ti umírá. To nevá, jen ať umře. Je, já taky umírám, sakra! To nemá, jen ať umře. Co? Vidíte to lidi, jaký ke mně citron. To je hrozný. To je šikana. Tak, šikhana. Je, dobře. Myslím se tady tohle zbavit. Našel jsem krumpáč, co mi zvyšuje životy, tak tě budu mlátit krumpáčem. No, ježiško, to ne, to je špatný. To nepovoluju. Většina se mi spálila v lávě, super. Já zase spadnul z lávy. Jejda! Mně se spavnula tady nějaká ta knižnice. Knižnice? Nebo knižnice, jak to mám říct, prostě library se mi tady spavnula celá. Knihovna. Knihovna, no. Knižnice, knihovna, to je to samý. Je, taky už mám nějaký special match, mi z nich padl.
tohleto. Máš taky nějaký, jak se jmenuje? No nějak, jako je to diamantový, enchantovaný. No, a nemenuje se nějak? Jmenuje se Diamond Sword. Dobrý, jsem rád, protože já mám právě, který se jmenuje, víš, a to je supervej. Jejda, je, klípři. To je dobrý, ty domečky. Já se musím dostat někam dál, já jsem se teďko tady nemohl dostat přes tu lávu, takže konečně jsem se dostal přes lávu, to je jediný plus. Ale, teď tady mám 3 miliony různých creeperů, takže rychle, easy a normál, dobrý. Špízy. No, dal bych se špíz. Já tady sebou mám nějakou rýži, jo, musím potom vzít, víš co, já jsem ve studiu. Jo, takhle. Mám jsem si vzal zase, to je taková krabičková dieta, vezmeš doma všechno, co máš rád, narveš to do krabičky. Hele, já si tady dám spawn point, protože tam už Luk, to mě budeš mít rád. Cože máš? Luk. Luk, jenom potřebuji ještě šíp sehnat, južmere, skeletoní, no tak jo. No, tak já ti to umožním, dobrý. Dobrý, už mám všechno. Luku, jsem tvůj otec. Přesně. Taky mám další. Jej, na. Tak jo, no, tak. Ne, další creeper ještě nadej na netopejerovi, to nechcem. Tyjo, že se někomu chtělo dělat, aby ty skeletoni, co se spovnou, měli každý jiný brnění, jako jinak oenchantovaný, protože to musíš všechno psát do toho, že jo, příkaz aby ho řádku. No právě, to se taky divím, tyjo. Oh, to je poťák na stejně. Infinity 3, to mě zajímalo, co dělá Infinity 3, to už máš celý gauntlet, ne? Infinity nebo Affinity? Ne, Infinity, na luku, trojka. Jo takhle. Je to docela vtipný, au. A to nic se spamnulo, jejda. Drone. Beacon. Pohřben zaživa. Dobrý. Sakra, to spadnu dolů. Tak. Dobrý, zatím jsem před tebou. Sakra, musím tě dohnat, ale. A už jsem tě dohnal celkem dost, jako já už jsem vedle tebe, jo. Nejsem. Yeah! Skvělý, co se ti povedlo. Omlouvám se, že jsem na tady spavnul celý Nether Fortress, jo. To se stává, taky to občas dělám, když ten vidím. Ale co to je, že ti dospavne úplně takhle obří stavbu? Ale, koukej, z čeho si dělám slope. Z čeho? Z těch lucky bloků special, protože já jsem je tam našel v truhle. Aha. Ježiši, už jdu dál. Jo, už jsem dál, jsem zase dál. No já tady taky musím někdo obejít to. Jajda. Jo, dobrý slimeové tady máš, ty bys měl nějakýho bose King Slima. No to radši ne, a on to je King Slime. Tak, spawn point a jdeme dál. Wow, co ty to je nějaká? Ty máš spawn point jo, aha, tak to jo. Ty se ho nedáváš? No, jako mopy. No. Mohl bych asi to začít dělat. Čestka. Wow. Krumpáč nějaký asi tvůj? Chceš diamanty? Mám jich tady 3 p. Ne, to já mám taky. Ne, to je to největší teror, co může být, dobrý. Truhla. Je, co to je zase? Au, nevím co zprovet. Gold? My tady máme gold všude. Nepotřebuju. Hele, bludiště. Tak ho projdem poctivě, nebo se můžu vystavit nahoru? To je zlatý barák! Tak já, to není barák! Jo, projdem ho poctivě, ale koukej se! A to není barák, stopu, to je obří gold block. Jo, obří, vidím to. What the fuck? Dobrý, tak jo, tak jdem poctivě. No, jakože poctivě, jako kopat můžeš. Jo takhle, ty kopeš jo. No, ale já přemýšlím, jestli někde není cesta dál, jako v tom bludišti, jakože asi je. No je. Super, tak si zničil bludiště. Já jsem spamnul něco, no. Hele, už jsem v další části. Je, nazdar, jsem to obešel, dobrý. Tak dobrý. No, teď jsi nám to celkem jako ulehčil, abych se přiznal. Je nějaký enchantový je. Au. Je, aha, temple zase. Temple. Dobře, tak jo. Je, a jak se mám dostat přes ten gold block? What the fuck? To nevím, teda, to ti nepomůžu. Ale, to musím jako nějak dostat. Prej, víte co? Jste teprve v půlce cesty. Ne. No mě to teďka napsalo, jinak mě už to portlo pryč, takže... Aha. Jseš pozadu. No počkej, já jsem to jakoby dál už nedával, takže jakoby v podstatě, jestli tohoto je ještě polovina našeho lucky raceu, tak jakoby pro nás to asi končí, protože já jsem to dál nepokládal. A tady můžu zmáčknout něco? Aha, jsem ti ukončil dřív. Ahoj. Tak tady je asi arena, tady kde jsem já. Aha. Tak jo, počkej, dej mi ještě chvilku, já tady to vezmu jeden.
a v podstatě máme konec. Tak to je super. Tak to mám to vyšlo tak celkem akorát. Počkej, takže to ještě seberu. Je hustý, že já jsem našel Unlucky Potion, který ale dělá lucky věci. Že jako ono tě to tak jako testuje, že když si nepřečteš ty věci, co to dělá. Kápeš. A nebo jsem našel potion, co vypadá jako otrávený, ale ve skutečnosti se na něm píše healing a léčí. A dává regeneration. Aha. Zajímavý. Tak já si vypiju tak ty věcičky. Dobrý. Já mám jabko, který má na sobě silk touch, jo, což je taky celkem zajímavý. Nevím, no to teda. K čemu mi to teda jako asi bude, ale dobře. Tak já můžu. Wow. Tak tohle je super tej armor, to fakt jako cením. Tohle to si vezmu. Cením. A jo, plus 200 maximální health, tak jo. No, tak to já mám taky, no. No ale meč nemám žádný dobrý a to nevadí. Když tady mám, tohle to je celkem zajímavý, buď vezmu tady tenhle ten sword, anebo vezmu druhý sword, který má 1200 damage. Teda 12000 damage. Tak chceš. Co si vybereš, Citron, a čím tě mám zabít? Vem si co chceš, stejně mě nezabiješ. Škoda, tak jo. Bo já si myslím, nevím proč, ale myslím si to. No a ještě si vezmu tohleto lidi, tohleto dopadne. No, hele, napište schválně do komentářů, kdo si myslíte lidi, že dneska zabije toho druhýho, protože toho mě fakt jako teďko zajímá. Seriózně, tohleto bude zajímavý. Tak já můžu. Já si vezmu ještě na sebe tohle. Já teda mám ještě hrozně moc structurelky bloku, jo, takže teoreticky já ještě můžu farmit, ale nebudu to tady ničit. Hlavně mi se nepřidávají žádný ty HPčka, což je, jo, protože já nejsem najedený, proto to možná bude. Asi no, jo, no, ale jo, už se mi konečně dobíjí HPčka, no. No, tak nevadí, no. Dobře, tak jo lidi, já myslím, že to můžeme se do toho dát a asi jdeme na to, tak jo. Takže, jo, tak pak řekni. No, dobrý. Ty? 2, 1, teď. Můžem. Na pohodu, můžem. Oha, dobře, takže teď budeš takhle skákat? Jo. Dobrý. Dobrá taktika. Tak to jako taky dobrý, no. Ale já nevím, ale ty mě neubíráš. Sakra. Dobrý, ani mě netrepuješ. Ne, au. Cože? Jo, hele, zabil sně, ale co? Nevím čím. Jo, tím ultra mega mečem. Aha, on byl lucky, takže on dělá náhodné věci. Aha. Takže vlastně stačilo sekat a čekat. Počkej, já tě seknu motičkou. Au. Já ani nevidím teďko, abych se přiznal. Jo, tady že jsem mrtvej. Ne, já vím, proč jsem tě zabil, protože já jsem ti zničil ty věci. A jo, teď já mám zničenou zbroj, no jo, tak tím to bylo. Jinak by mě to chránilo, nikdy bys mě nezabil. Tak to je hustý, tak to jsi vyhrál právem. To je zajímavý, no. A dobrý, tak jo, hele lidi, takže musím říct, že celkem jako docela zajímavý lucky bloky to jsou, že vám to spavnuje jako jedny z nejlepších. Úplně divný věci a jako ještě navíc takhle vám to dává jako speciální nějaký věci, já jsem teda spíš myslel, že vám to nebude dávat nějaký extra věci, že jsem si myslel, že budeme spavnovat nějaký jakoby struktury, no yeah, jako třeba teďko. Dobří TNT? No, jakože asi tak, nevím, jak se mám odsud dostat. Nějak. Dobrý, už to jde. Dobře. Ne, nic takovýho. Dobře. No, takže asi, ježišmarja, co to, what the to co je, hej, no dobře, no. Hele, já už to vlastně dneska nebudu teda prodlužovat, doufám, že jste si videjku užili, pokud hoďte like, koukněte se Citronovi, který máte v popisku videjka, kde jsme točili ty samý lucky bloky a my se uvidíme někdy příště u dalších. Tak jo, mějte se, čus. Mějte se a čau. Au. Čau.